Tak dneska je 3. ledna 2019. Honzíkovi je 6 let. Babička Jana poslala z Prahy dáreček nějaký. Nějaký dřevo. To je nějaká krabice. Co to je? Mami! Co to je? No to snad, co to je za hodiny? Honzíku, víš, jak se jmenou tyhle hodiny? Ne. To je ten pražský orloj. A je tam i ten kostlivec. Je tam ta smrtka. Ne, není. Mama. Není, jo. Je. Je tam ten kostlivec. Jo. Tak ten je hustěcej. No tak konečně budeš mít pořádný hodiny v pokojíčku. I s tím kohoutem nahoře, jo. Poděkuj babičce. S jakým kohoutem? No, Honzi, poděkuj. Děkuju, babi. Moc krát ti děkuju. Tak jo, Kubi. Tak papa. Tak.